Dobrý den, zdravím vás z Městské knihovny Choceň u videotypů, které dnes budeme věnovat nejmenším dětem a tématu, jak přejít od leporel ke knihám. Budeme se tedy věnovat knížkám, které jsou vhodné pro děti kolem 2 let a já jsem si pro dnešní videotypy vybrala jednoho jediného autora a tím je Petr Horáček. Tento český autor v současné době žijící a tvořící v Anglii totiž vytváří knihy, které jsou nesmírně atraktivní po několika stranách. Mají překrásné obrázky, které děti určitě okouzlí a vtáhnou do příběhu. Mají minimum textu, takže děti příběh velmi dobře zvládnou, zpracují a pochopí. A mají v sobě určitá poselství, nesou v sobě hloubku a nepostrádají humor. Čili to je kombinace, která určitě zaujme jak děti, tak dospělé. Knihy, které jsem namátkou od Petra Horáčka vybrala a které vám dnes chci představit, jsou například tyto. Kniha o papuchalku Petrovi vypráví příběh ptáčka, který v bouři ztratí svého nejlepšího přítele a vydává se ho hledat a na své pouti potkává řadu zvířat. Příběh o nejkrásnějším místě na světě je příběhem o důležitosti pouta k rodnému kraji a také k místu, které je zaplněno lidmi, které milujeme, rodinou a přáteli. Zajíček hledá to nejkrásnější místo na světě, až na konci svého dlouhého putování zjišťuje, že je to právě to místo, kde žijí jeho nejbližší. Kniha Kamarád pro medvěda je příběhem o tom, jaké to je mít opravdu nejlepšího přítele. Jak úžasné věci s ním lze zažívat, a také, že to někdy na první pohled nemusíme hned tak dobře poznat. Zkrátka, knihy Petra Horáčka nesou hlubší poselství a myšlenky, než se na první pohled zdá a než by krátký text naznačoval. O tom svědčí také kniha o modrém tučňákovi. To je příběh o jinakosti. Modrý tučňák se totiž narodil se svou modrou barvou, trošku jiný než všichni ostatní. A na počátku příběhu zažívá osamocení a vyčlenění ze skupiny. A teprve postupem času, kdy si získává ostatní tučňáky svým krásným zpěvem, se mu podaří do kolektivu včlenit. Kniha nás a děti samozřejmě učí o důležitosti přijetí těch, kteří jsou trošku jiní než ostatní. To byla malá ukázka knížek Petra Horáčka. Některé tituly jsou samozřejmě vypůjčené. Ty, které tu nezazněly, jsou například Nový domek pro myšku, Dlouhá cesta nebo Příběh o mlsné a nenažrané koze. Knihy, které nepostrádají hluboký příběh, ale také smysl pro humor. Knihy s krásnými barevnými ilustracemi, kde se děti vždy dozví něco nového. To jsou tituly Petra Horáčka, které byste si neměli nechat ujít. Budeme se na vás těšit v naší knihovně, kde si je můžete přijít vypůjčit, případně zarezervovat. A já se budu těšit opět na viděnou při příštích videotypech. Mějte se prozatím hezky.